Zlatí parháči. Já jsem do Plzně vždycky jezdil hrozně moc rád, protože už je to blízko k Domažlicím a já pocházím z Domažlic, takže Domažlice, Plzeň, to je velice blízký. Potom jsem díky tenisu jsem tady zažil spoustu krásných chvil večerů, hlavně večerů, které už si nepamatuju kde, ale přišel jsem dokonce i v Obundu tady. A mám tady i hodně kamarádů, takže Plzeň, nejenom plzeňský dneska, ale krásné zážitky. Musím říct, že jsme koncertovali tady asi před 3 lety, bylo tady asi 450 lidí, atmosféra tady byla bezvadná, musím říct, že teda hned jsme tady udělali rozruch, protože na začátku koncertu začaly houkat tady sirény, protože náš pan zvukař a osvětlovač tady pustil kouř a ty čidla to tady vzali, takže hned vyjeli sem hasiči, tak to bylo takový zpestření, jenom a takový si dávám pozor, ale musím říct, že Plzeň je taková, jak bych řekl, taková rodina, oni to ty lidi cítí a já jsem tady hrál přes 3 hodiny, takže ty koncerty jsou prostě nejenom, že snad oni si to užívají, ale užívám si to já. Stud na něj, až mě zebe, takový, jo, takový, jsou očitý. Horký dech, to jsi ty, když mě líbáš na mé malerky. Pokaždý chceme, aby byli jiný, aby měli nejenom jiný písničky, byl celý jiný program, to znamená doprovodní slovo, aby tam byly i, máme video, respektive na plátno se promítá vůbec a tak dále, tak to chceme, aby pokaždý to bylo něco jiného, aby se i lidi bavili, protože dneska já nechci, aby lidi už přijeli na koncert, seděli a poslouchali jenom písničky. Tam je mluvený slovo, jsou tam nějaký veselý historky a tak dále a tak dále. Františku, ty nemůžeš recitovat, podívej se, zapni si kámo, co to je? Co to je? Posílají tady z právnické fakulty. V podstatě až na koncertech v podstatě představu nové písničky a nové album. No a jsem rád, že vlastně ty písničky se lidem líbí, že vlastně každá moje poslední deska za posledních 10 let byla zlatá, nejenom zlatá, diamantová, takže to je pro mě ta největší odměna. Já jsem vydal předloni, jsem vydal desku, která se měla, ať se zastaví čas, ale to nebylo z toho důvodu, že se bojím stárnout nebo něco takového, to vůbec ne, ale že bych si přál, aby ten čas se zastavil z toho důvodu, že teďko se mi tak splnil sen a že si to užívám, ty koncerty, mám rodinu, mám dítě krásný a aby se zastavil čas, aby byli všichni zdraví a aby se nám dařilo i v té práci tak, jak se nám dařilo doposud. Ruce dej pryč od mý holky, to jeho pohled říká všem, když se ve dveřích sní objevil a pak zády k nám.
posadil, když upijel ze svý dvojky, pořád se sálem rozlížel, jestli neuvidí něčí s tím, jak se potají plíčí k